Tak, ahoj lidi, jmenuji se Cody, tohle je můj první video, nebude to něco dlouhý, bude to spíš takový tutoriálek, jak udělat trampolínu v Minecraftu. Možná to někdo zná, možná ne, můžete si to prostě vyzkoušet. Já vám to chci prostě pouze ukázat. Chtěl bych točit i nějaký, jakoby, další videa, nějaký let's playe, ale nemám na to počítač, ale říkal jsem, že něčím začít musím, tak jsem si řekl, že začnu asi tímhletím. No tak, budeme k tomu potřebovat nějaký bloky. Já mám tady stone. Potom redstone, čudlík, TNT, vodu a tohle si nevšímejte. Tak, musí to být 6 bloků, takže 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, a video je pořízeno s Frapsem, to natáčím a edituju to v nebo renderuju to v Camtasia Studio, ale no to už je jedno. Tak, uděláme si takhle vodu, vznikne nám takovýhle pěkný útvar, ale musíme se teďka potopit a tohle dát pryč. Jo, a ještě chci říct, že jestli to budete dělat v singleplayeru, tak doporučuji mít aspoň, spíš doporučuji mít diamantový brnění, protože třeba se nikdy netrefíte se do té vody, takže to nebude jako moc měkký pád. Tak, další krok, dáme si takhle sem TNTčka. Sem si dáme TNTčka a vznikne nám takovýhle krásný tvarek. Tak, kolem celého tohohle si navedeme takhle redstone. Nějaký, jestli to chcete pak nějak zakrýt nebo nějaký design, to už si myslíte. Tak. Takhle dáme sem čudlík a tohle je náš finální design trampolíny. Tak a teď si ukážeme, jak se to používá. Vždycky tak zmáhnete čudlík, tak, stupnete si doprostřed a necháte se víc. Vidíte, to se... No, a teď jsem zrovna... Jo, když jsem si to zkoušel, když jsem nenatáčel, tyjo, tak jsem se nikdy netrefil do vody a zrovna teďka se trefil. Tak a vždycky, když si chcete skočit znova, tak doplníte TNTčka a všechno se to dělá prostě zase stejně. Tak ještě jednou si to ukážem. Vidíte? A teďka... No, teď jsem se tam na té vody netrefil. To už by vás mohlo docela bolet. No, tak já doufám, že se vám video líbilo. Tutoriály, když něco vymyslím, tak to se nahraju a můžete dát líbí se a to je asi všechno, no. Tak ahoj.